bombovou skupinu, která provedla řadu sabotáží. Při nichž byli také zabiti tři lidé. Prvním z nich byl příslušník SNB Oldřich Kašík. Při přepadení policejní stanice v Čelákovicích ho dvěma ranami z pistole zabil Josef Mašín. Po druhé se jednalo opět o příslušníka SNB, tentokrát z Čelákovic. Při sabotáži, ve které šlo také o přepadení policejní stanice, byl svázán strážmistr Jaroslav Honzátko. Poté byl uspán chloroformem a aby nemohlo dojít k identifikaci skupiny, byl ctiradem Mašínem zneškodněn nožem. Ke třetímu případu došlo na počátku srpna 1952, kdy neúplná odbojová skupina přepadla auto, které převážilo 900 tisíc korun pro výplaty zaměstnanců. Při akci zabil Josef Mašín pokladníka Josefa Rošického, který se jim postavil na odpor. Pětice členů skupiny se pak rozhodla k odchodu za hranice. Bratři Mašínové, Milan Paumer, Václav Švéda a Zbyněk Janata, ilegálně překročila hranice z tehdejší NDR a během 31 dnů se jejím třem členům podařilo probít se do západní Berlína. Při dvou přestřelkách s německou policií zabili tři její příslušníky a jednoho těžce zranili. Poté, co Bendův úřad pro vyšetřování zločinů komunismu nedávno trestní stíhání proti bratřím Mašínům zastavil, protože je považuje za nezákonné, státní zastupitelství naopak toto rozhodnutí zrušilo. Mají být bratři Mašínové oslavováni jako národní hrdinové, nebo mají být postaveni před soud, aby zvážil jejich tehdejší činy? Hezký večer vám všem, kteří jste se rozhodli, že budete sledovat Arénu. Její dnešní téma by se dalo stručně, ale za to radikálně zestručnit asi takto. Byli Mašínové, bratři Mašínové, vrazi nebo hrdinové. Těchto pět osobností se domnívá, že byli spíše vrazi, jestli se to takhle dá říct. Je mezi nimi i doktor Pavel Rychetský. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste tak trošku pokyvoval hlavou, pane doktore, je to váš názor nebo ne? No, především je třeba svědomit, že uplynulo, to si umím dobře počítat, asi 40 let od té doby, možná, že ještě déle. A není žádným tajemstvím, že trestání trestných činů, všech těch nejzávažnějších, má smysl jenom, když je v nějakém reálném čase takzvaná společenská nebezpečnost, samozřejmě s tím odstupem času hluboce poklesuje. Ale ten problém je někde jinde. Ten problém je v tom, jestli je každý odpor proti totalitě legitimní, anebo jestli i tento odpor má mít nějaké limity, meze. Podle... Vy ten způsob, jakým odpor prováděli bratři Mašínové, považujete za nelegitimní? Podle mého soudu, ale nejenom podle mého soudu, to jsou mezinárodní konvence, dokonce i za válečné doby, o tom budeme hovořit, je usmrcování nevinných lidí, civilního obyvatelstva nebo válečných zátců trestným činem. Amerika soudila své vlastní důstojníky, kteří se dopustili takových činů ve Vietnamu v Milaji. Pane doktore, prozatím to asi bude stačit. Já vám děkuji. Dalším hostem dnešní Arény je také právník doktor Miroslav Kříženecký. Dobrý večer. Dobrý večer. Vladimír Řezáč je poslancem parlamentu za sociální demokracii. Také vám přeji dobrý večer. Dobrý večer. Vojtěch Filip je členem Komunistické strany Čech a Moravy. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Filipe, vás bych se chtěl zeptat. Tady se bude hovořit dneska o 50. letech. Vy jste členem Komunistické strany. Komunistická strana v 50. letech se dopouštěla vážných zločinů, těžkých zločinů, řady zločinů. Necítíte se spolu zodpovědný za tyto činy? Jednak jsem se narodil v roce 1955. Znám se, protože jste členem komunistické strany, která má stejný název nebo podobný název jako tehdejší. Jsem toho názoru, že trestné činy by měly být potrestány v každém případě a nebráním se tomu, aby takové trestné činy byly odhalovány a potrestány. A přesto si myslím, že mohou mít jakékoliv politické zaměření a já osobně jsem žádný trestný čin nespáchal a ani jsem se nikdy neprovinil proti českému právnímu řádu a to, že jsem komunistou, považuji za zcela normální. Já vám děkuji. Posledním naším dnešním hostem je doktor Miroslav Rošický, příbuzný Josefa Rošického, pokladníka, který byl bratry Mašíny zabit při přepadení peněžní zásilky. Dobrý večer. Dobrý večer. Teď jsme tady slyšeli vlastně názory lidí, kteří nejsou v tom případu osobně zainteresováni. Vy tím svým příbuzenským vztahem zainteresován jste. Co si o tom případu myslíte? Já se domnívám, že zabití každého člověka má vliv
na jeho okolí, na jeho rodinu, na jeho děti. A jestliže zabití člověka ta rodina považuje za nespravedlivé, tak je tím ta rodina celý život poznamenána. A to myslím, to je velké neštěstí. A to mluvím jenom za sebe. Takových rodin bylo víc. Pane doktor, já vám děkuji. Hlavní hosté dnešní Areny nebudou sedět v tomto horkém křesle, ale budou ve Spojených státech amerických. Já v tuto chvíli zdravím Ctirada Mašína do Clevelandu. Pane Mašíne, slyšíte nás z Prahy? Pane Mašíne, slyšíte nás? Tady Mašín v Ohio. I'm just trying, you know. Dobrý večer. Just in case, so. Tady Mašín v Ohio. Neslyším nic. To je velmi divný. Dobrý večer, pane Mašíne, teďka mě slyšíte? Tady Mašín v Ohio. The line is dead. So. Dobře, já bych se zatím obrátil na pana Josefa Mašína, který je na telefonní lince ve svém domově v Kalifornii. Pane Josefe Mašíne, vy mě slyšíte? Takže uvidíme, jak to spojení bude vypadat. My jsme si pro tyto technické problémy pozvali do dnešního studia i doktora Milana Hulíka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Hulíku, vy sice nejste právním zástupcem obou bratrů, ale dalo by se říci, že v dnešní aréně budete zastupovat jejich zájmy i jejich názory. Je to tak? Dá se to tak říci, i když já nejsem třetí bratr Mašín. A já samozřejmě nemusím mít ve všem 100% stejné názory jako moje bratři Mašínové. Já jsem se tady odstnul proto, že jsem napsal nějaké články o vyrovnání s minulostí a o právním státě. Jím se ty články líbily a tak jsem se vlastně tímto způsobem tady ocitl. Já jenom teďka znovu zkusím spojení do Clevelandu. Já bych se chtěl zeptat, jestli nás slyší pan Ctirad Mašín. Pane Mašíne, slyšíte nás tady z Prahy? Pane Mašíne, slyšíte nás? Takže tam je nějaká domluva spíš v americkém studiu. Já bych tedy začal rovnou, pane doktore Hulíku, na úvod. Jak byste, řekněme, vysvětlil činy pánů Mašínů? Vy jste s nima často hovořil, víte, jaký mají na tohleto názor. Můžete, řekněme, zdůvodnit, mluví se o 6 zabitých lidech, proč, za jakých okolností to spáchali? Tak já bych chtěl předeslat, že já nemám k dispozici a neznám ten trestní spis, který dneska má úřad pana Bendy, a jsem informován pouze od nich, pak z knížky pana Rambouska, a tedy mé znalosti nebo vědomosti jsou víceméně faktografické než právní. Já bych začal tím, protože bratři Mašínové tedy pro technické poruchy nemohou, že než se tedy začne diskutovat asi o tom, co mají připraveno tady páni oponenti, takže třeba si především podle mého názoru zodpovědět 3 otázky. Ta první otázka je, zdali tedy bylo možno proti nelegitimnímu komunistickému režimu vést tedy ozbrojený boj a zdali tento ozbrojený odpor byl legitimní. To je první otázka. Druhá otázka je, že si musíme upřesnit, protože zákonodárce nám bohužel k tomu neposkytl vodítko, co myslel zákon 198 z roku 1993 o protiprávnosti komunistického režimu, když odboj proti komunistickému režimu označil za legitimní, spravedlivý, za morálně oprávněný a hodný úcty. To je druhá otázka. Ten zákon neříká totiž, nemluví o ozbrojeném odporu, mluví o odporu, který projevovali někteří občané odbojem, a tento odboj takto charakterizuje. A konečně třetí otázka, kterou si musíme odpovědět, je otázka, zdali bylo možno tento odpor, nebo tento odboj, jak říká zákon, vést takovými prostředky, jako použili bratři Mašínové, to znamená, zdali to byly prostředky adekvátní, a tím se dostáváme vlastně k tomu nejdůležitějšímu, zdali bylo možno zabít nevinného člověka, osobně nevinného,
který reprezentoval represivní složku toho režimu a který se shodou náhod a shodou tedy té situace, která zde byla v 50. letech, ocitl v konfliktu nebo v tom přímém střetnutí s těmi, kteří se rozhodli vést tedy tento boj proti komunistickému režimu. Já vás teďka na chvilku přeruším. Já bych se chtěl zeptat ještě jednou. Pane Mašíne, slyšíte nás? Neslyšíte? Neslyším. Neslyšíte? Slyším vás. Ano, slyším. Můžete, diskuse už začala, bohužel byly nějaké technické problémy. Pane Mašíne, můžete nám... Já jsem neslyšel to, co pan Hulík řekl, jenom velmi slabě úryvky. Slyším tam totiž v pozadí nějaký ženský hlas a zmatek hlasu. My vás slyšíme výborně. My vás slyšíme výborně. Pane Mašíne, mohl byste na úvod říci k tomu vašemu... Mohl byste na úvod říci k tomu vašemu případu? Nemůžu říct moje stanovisko, protože jsem neslyšel tu otázku. Slyším pana Hulíka jenom velmi, velmi matně a v pozadí nějaké hlasy. Čili já nevím, o čem se tam mluví. Pane Mašíne, jestli mě dobře slyšíte, já bych na úvod od vás chtěl, jestli byste nám řekl zdůvodnění, proč došlo tomu zabití 6 lidí. Rozumím. Máte slovo. Dobře. Zdůvodnění, proč jsme zabili lidi. Přišel únor 1948 a komunisté přejmuli moc zřejmým násilím. Začali se okamžitě po únoru, kde nebyla vůbec nemohla být pochyby, že to bylo násilné převzetí moci, začal takzvaný třídní boj, což nebylo vlastně nic jiného než občanská válka. Lidé byli vyhazováni z práce, vyhazováni ze svých domů, byli zavíráni a nastaly monster procesy, popravy na všech stranách. Člověk nemohl nikde se projevit, nebylo, veškerá debata ustala. Nezbývalo vůbec nic jiného, buď to utéci, anebo dělat to, co komunisté nařizovali. To se stalo tak nesnesitelné, byla baráž komunistické propagandy, nic jiného nebylo slyšet. A to je, proč jsme se rozhodli postavit se na odpor. Tato celá situace nám připomínala právě minulší nacistický režim. Můžete se vyjádřit konkrétně k zabití především těch 3 lidí na našem území? Tři lidé na našem území, kteří byli zabiti, byli všichni ozbrojeni a byli to pochopové režimu, kteří se museli být odstraněni z jednoho důvodu nebo ze druhého. Pánové, slyšeli jste slova pana Mašína, máte slovo, pokud se chcete na něco zeptat. No, ten problém je v tom, já nevím, jestli nás slyší oba bratři Mašínové, ale ten problém je v tom, že ani tak se nechceme moc ptát. Tady jde spíš o to odlišit, říkám jednak, morální stránku věci, právní stránku věci, lidskou stránku věci. Zdá se, že je tedy nepochybné, že došlo nejméně ve 2 případech k úmyslnému usmrcení lidí bezmocných. Jeden byl dokonce omámený. Nemohu si pomoci. Já si nesmírně vážím zejména otce bratrů Mašínových. Já sám, patrně asi jediný ze zde přítomných, jsem byl též v opozici, i když s ohledem na věk podstatně později, uplynulých 20 let proti tomuto režimu. Přesto se domnívám, že za žádných okolností, nejde-li samozřejmě o normální válečný stav, že za žádných okolností nelze schvalovat a činit beztrestným usmrcení člověka, který je bezmocný. Dokonce i v době války se považuje za trestný čin usmrcení válečného zátce. I v době války se považuje za trestný čin takzvané plenění v prostoru válečných operací. Fakt je, že v případě toho pokladníka to trestní zákon všech zemí, všech dob kvalifikuje jako loupež. Když někoho usmrtím, aby získal peníze, tak to prostě je trestný čin. Pane Mašín, já si vážím jaksi každého, kdo se postavil
proti tomu totalitnímu režimu, který zde byl 40 let. Současně se domnívám, že jsou prostě meze, za které v žádné situaci, zejména teda v době míru, prostě nelze jít. A tou mezí je právě to, že někoho úmyslně usmrtím. Já nepovažuji za vůbec možné, aby dnes pokračovalo to trestní stíhání. To je s odstupem let nesmyslné. To je přesně situace, kterou je prostě třeba řešit jinými způsoby. Pane doktore, já bych se teďka možná pokusil zeptat pana Josefa Mašína, jestli nás slyší v Kalifornii. Pane Mašíne, slyšíte nás? Takže pan Josef Mašín, asi to spojení telefonické vypadlo. Já bych se tedy vrátil ještě k panu Mašínovi Ctiradovi. Tady bylo slyšet od pana doktora Rycheckého výhrady především k těm dvou zabitím, kdy jednou byl zabit pokladník, který vezl 900 tisíc korun, a po druhé došlo k zabití strážmistra, který byl předtím uspán chloroformem. Můžete se k těm dvou případům vyjádřit? Toto bylo velmi, velmi výmluvně řečeno panem Rycheckým, ale co já bych k tomu chtěl říct, že než jsme komukoliv skřivili vlas na hlavě, komunistický režim zavraždil přes 200 lidí. Byly to takzvané justiční vraždy. Další byly tady tisíce a stovky lidí, kteří byli zabiti jinak, kde režim to neohlásil. Byly stovky lidí, kteří byli povražděni na hranicích, protože z tohoto socialistického ráje chtěli utéci. Čili mluvit tady o nějakém vyhlášení války, nakonec ono to má smysl, protože válka tady vyhlášená byla. De facto komunisté vyhlásili válku v roce 1848. Co je to takzvané komunistické manifesto? To je vyhlášení války všem slušným lidem na světě. Od té doby se komunisté málo kdy obtěžovali vyhlášením války komukoliv. Najednou zjišťujeme po 42 letech, že když jsme se chtěli hájit, tak jsme, aby tato obrana byla legální, tak jsme měli nějak vyhlásit komunistům válku, kde ta válka byla po únoru Klementem Gottwaldem zcela zřetelně vyhlášena. Kdo je proti nám, kdo není s námi, je proti nám. Já, to bylo úvodní slovo pana Mašína. Bohužel se nám nepodařilo sehnat zatím Josefa Mašína, ale já bych jenom chtěl upozornit, že samozřejmě i dnes máme telefonní hlasování. Můžete se zúčastnit té debaty i vy, diváci. Pokud vás totiž bratři Mašínové nebo pouze Ctirad Mašín, který je ve spojení, přesvědčí, že se z jejich strany tehdy jednalo o legitimní odpor proti komunistické tyranii, můžete volat na telefon 0609 432 31 nebo 0609 332 31. Pokud vás nepřesvědčí, na telefon 0609 432 113 nebo 0609 332 113. Pánové, máte slovo. Jestli dovolíte, pane Mašíne, chcete nám říci, že jaksi podříznutí omámeného člověka bylo odvetou tedy komunistickému režimu jako celku? To nebyla odveta. To není správná volba slov. Toto byl způsob, který se musel použít, poněvadž jsem neměl žádný jiný způsob Honzátka zneškodnit. Nakonec to byl způsob, který jsem se naučil v komunistickém záškodnickém kurzu, který byl zřejmě schválen nejvyšší stranou. A ovšem, bývalo udělat trochu elegantněji, kdybych se byl dostal až do záškodnického kurzu do Moskvy, kde potom bych to udělal daleko chytřeji, pan Honzátko by skončil sebevraždou. Domníváte se, že v kterémkoliv demokratickém právním řádu by toto vaše jednání obstálo? V žádném demokratickém státu by toto jednání ovšem neobstálo. Ale fakt zůstává, že tehdy se nedá mluvit o Československu v 50. letech jako o demokratickém a právním řádu. Protože lidé byli vražděni justicí úplně veřejně a beze studu. Jakým představitelem komunistického řádu
byl onen pokladník? Onen pokladník byl představitelem řádu v tom smyslu, že dělal daleko víc pro ochranu těch peněz, než co od něj bylo vyžadováno. A tím se postavil jednoznačně na stranu režimu. V tom autě byl bezpečnostní referent, který byl ozbrojen, a když ho bratr vyzval, aby vydal svoji zbraň, ten tu zbraň vydal. Rošický si ponechal ukrytou zbraň a potom na překvapeného bratra ji vytáhl, který ovšem měl tu duchapřítomnost, že ho odzbrojil. Když následoval další zápas, tak ovšem bratr ho zastřelil. Máme tomu rozumět? Čili nedá se mluvit o nějaké bezbrané oběti. Jestli pan doktor. Pane Mašine, můj strýc byl velice čestný člověk. A tím, že dostal za povinnost jako doprovod peněžní zásilky pro výplaty zaměstnanců, tak je bránil. A jestliže je bránil proti daleko mladšímu člověku, zdravějšímu a schopnějšímu, a postavil se mu na odpor, tak tady je i kus jeho odvahy. A to, že ho zastřelil ten Mašín, váš bratr, to opravdu nebylo naprosto čestné, to bylo zbabělé. No, to je váš názor, na ten máte ovšem právo. Ten člověk zřejmě statečný byl, anebo neměl dost rozumu, když dělal to, co dělal. A celkem bych řekl, že lidé toho druhu byli na všech stranách, že měli odvahu, ale měl tu odvahu a prokazovali na špatné straně. Můj strýc tam na tom místě pracoval přes 20 let, čili on tam nebyl nějakým způsobem dosazen. Ten tam prostě žil, ten tam byl i před válkou. No, to je prostě ta chyba, kterou udělal. Měl rozumět situaci a měl všechno nechat být, jak bylo. A nic se mu bylo bývalo nestalo. On vůbec nepochopil, že se jedná o váš hrdinský čin, kterým chcete si získat peníze na útěk za hranice. On to prostě nevěděl a vy jste mu to ani neřekl. Za prvé, já jsem u toho vůbec nebyl. A za druhé, to nebyly peníze na útěk za hranice, to byly peníze na odboj proti teroristickému komunistickému režimu. A jestli tady chcete stavět smrt vašeho strýce nebo vašeho příbuzného proti těm milionům, které byly povražděny po celém světě komunismem, máte na to právo, ale obhajujete neobhajitelnou věc. Já bych se chtěl jenom teďka zeptat, jestli nás neslyší pan Josef Mašín v Kalifornii. Tak to vypadá, že ne. Pane Filipe, máte slovo. Vy jste tady, pane Mašín, hovořil o cti. Pokud teda o ní hovoříte, čeho se bojíte? Proč považujete naše soudy za nedemokratické a proč tedy nechcete stoupnout před soud? Když jste tady obvinil zavražděného Rošického, že nevěděl, že nestojí na správné straně. Tento požadavek, aby jsme vstoupili před soud České republiky, je absolutně absurdní. Tato celá věc byla vyřešena před dávnými lety. Tady není vůbec o čem se bavit. Tehda v těch letech československá vláda požádala americkou vládu o naše vydání. Americká vláda byla vždycky na straně demokracie. Tam zvážili všechny okolnosti, které souvisely s naším případem, a odmítli nás vydat. Rozsudek nad komunismem byl dávno již pronesen. De facto tady není dále o čem mluvit, ale pokračujeme v debatě. Já si to nemyslím. Já jsem přesvědčen, že o vině a trestu rozhoduje pouze nezávislý soud. A k tomu soudu nedošlo.
Já bych byl rád, aby ten soud mohl rozhodnout. Rozhodně to nebude československý soud, který bude o nás rozhodovat. My jsme dneska občany Spojených států amerických a jestli chcete dále pokračovat v republice, v pokračování v komunistické politice, kde si necháváte komunistické zákony, máte na to právo, dokud vám na to lid to právo nechá. Ale konečně lidé uvidí, oč tady jde, a tyto lidi, kteří se o toto snaží udržovat tam totalitu v jiné formě, ty budou vyhozeni. To je proč jsme svolili k tomu, aby jsme byli dneska na televizi. Protože tam bylo po celých 42 let zatmění. Lidé nedostávali správné informace a nemohli správně ve svém zájmu rozhodnout. Pane Mašíne, součástí našeho ústavního pořádku již pátý rok Listina základních práv a svobod. A její článek 6 říká, že nikdo nemá právo zbavit jiného života, jedině za podmínek nutné obrany a krajní nouze. Jaké jste viděl podmínky nutné obrany nebo krajní nouze, když byl usmrcován tedy bezbraný svázaný příslušník SNB, nebo když tedy byl podniknut loupežný útok na nějakého pokladníka, který vezl peníze? Tohle bylo všechno děláno v souladu s praktikami, které jsem se naučil v záškodnickém kurzu. To byly nakonec praktiky, které byly používány komunisty na celém světě. Je typické, že komunisté vždycky začnou se ohánět lidskými právy a zákony tehdy, když se jim to hodí, anebo když jsou biti. Tohle je stará komunistická taktika. Musím přiznat, že je to velmi účinné. Pane Mašín, já s vámi naprosto souhlasím v tom, že komunistický režim byl nedemokratický, že dokonce potlačoval základní lidská práva, že používal teroristické metody. Považuji za žalostné, že na odpor proti němu se téměř nikdo v této zemi nepostavil. Dokonce většina lidí, podle mého názoru, bohužel v podstatě sklonila hlavu a mlčela k tomuto režimu až do toho listopadu 89. Nemyslím si ovšem, že to, co jste říkal, že dnes je stejná situace u nás. Dnes většina lidí nepodporuje tento režim minulý, naopak ho v drtivé většině odsoudila. Ale víte, odpor proti režimu, který vraždí pomocí, to je tedy nedemokratický režim, co je pro něj typické, že vládne malá hrstka lidí a většina lidí je potlačovaná. Mimochodem, váš odpor nebyl namířen proti té malé hrstce lidí. Takový strážmistr Čelakovicí honí zloděje, který ukradl slepici. Pokladník v továrně vozí, dokonce za první republiky, já nevím, 20 let vozí peníze. Váš odpor si vraždil. Ale na ty, kteří jako vy trpěli pod tím režimem. To je ten problém. To je problém dneska celého světa. Bader-Meinhofová v Německu, mají Ira v severním Irsku, palestinský národní odboj. To jsou všechno lidé, kteří mají nějaké ideje, někdo více, někdo méně ušlechtilé, ale zabijí nevinné lidi v autobusech nebo na ulicích. Ne ty své politické odpůrce. A to, co, jak si ve vašem případě nemohu si pomoci, mně prostě se nezdá být legitimním odporem proti tomu teroru, je to, že to nebylo namířeno proti nositelům toho teroru. To nebyli ani straničtí, ani policejní nebo jací vysocí funkcionáři. To byl prostý strážmistr někde z nějaké vesnice, který neměl ani potuchy, který se sám nepodílel přece na žádných politických represích. Víme, že to dělala relativně úzká skupina lidí. Většina lidí v této zemi byla ve stejné situaci jako vy. Já si prostě myslím, že jsou meze, které nelze překročit. To znamená odpor proti režimu, který je nelegitimní, který je totalitní, je nepochybně úctyhodný. Ale ten odpor nemůže překročit meze, například v tom, že tedy
se dopustím loupeže, nebo že se dopustím usmrcení dokonce bezbraného člověka. Dejme slovo panu Mašínovi. No, on asi nás neslyšel. Pane Mašín, neslyšel. Haló? Slyšíte nás? Slyším vás, ale velmi slabě. Slyšel jste teď? Jsem celkem dostal, mám ten smysl, kdokoliv to tam mluvil. No to je ovšem, to byl doktor všechno zní velmi krásně. My jsme se soustředili na ty ubožáky, kteří trpěli pod režimem, byli v uniformě a byli připraveni udělat to samé mě, kdyby na to měli šanci. Toto byli lidé, na kterých takový Gottwald závisel. Jestli nám tady vytýká někdo, že jsme nešli přímo na Gottwalda, no to nebylo praktické tehda. Sloupy režimu nebyl Gottwald a pár jedinců fanatických okolo něj. Sloupy režimu byli tito oportunisté, jako Honzátko, Kašík a tak dále, kteří oblékli uniformy, měli dobrou práci a prostě dělali tu práci za ty šéfy. A ukázalo se našimi činy, naší činností, že toto, když se děli věci, jako my jsme dělali, tak tyto podpory toho režimu odpadávaly, protože dostali strach a uvědomili si, že nějaký dobrý plat měsíční nestál za to, aby přišli o život. Já bych teďka dal slovo také právě. Já mám ještě jednu malou poznámku. Já nevím, bezpečnosti, pane doktore. Že se snažili dostat od sboru, protože mysleli, že jde do tuhého. Čili vyobrazovat tyto lidi jako oběti režimu, to je absurdní. Pane Mašín, já nevím, jestli mě slyšíte. To, co teďka řeknu, bude se vám jevit možná velice příkré, ale tenkrát jste byl velice mladý a já dnes odstupem času, to je každý trochu chytřejší, bych chtěl vyslovit jednu myšlenku, která vám bude asi nepříjemná. Ale právě tím, že došlo k usmrcení takovýchto lidí, jako byl ten pokladník, se vlastně ten režim komunistický upevňoval v očích veřejnosti. Protože se řeklo, podívejte se, jací jsou naši nepřátelé. To je ta tragédie celé té věci. Pane Mašíne, můžete mluvit. No, vážený pane, to teda se velmi mýlíte. Nevím, jak jste byl tehda starý, jestli o tom něco víte, ale právě toto podlamovalo ten režim. Právě naopak, co vy dneska tvrdíte. Propaganda toho režimu toto právě mohla zneužívat. Mě bylo 9 let tenkrát, takže uznávám, že jsem neznal všechny souvislosti. Já bych teďka dal slovo panu doktoru Holíkovi, což je právník a je na straně bratrů Mašínových. Jak byste to charakterizoval, tu současnou debatu tady? My tady jsme začali kazuisticky řešit jednotlivý případy. Nemluví se o principech. Tady náš národ prožil v tomto století nejenom totalitní režim komunistický, ale i nacistický. Mezi těmi dvěma režimy samozřejmě existuje velice silná analogie. Oba dva byly totalitní a oba dva používali krutých metod vůči svým politickým protivníkům. Nebudu mluvit o atentátu na Heydricha, protože to samozřejmě je věc trochu jiná. Ale nevím, jestli je všem známo, že v roce 1942 rotmistr parašutista z Anglie, Arnošt Mikš, potkal v lese příslušníka českého protektorátního četnictva, který jej vyzval, aby předložil doklady, a Mikš vytáhnul pistoli a zastřelil ho. Stejně jednal příslušník stejné paraskupiny nadporučík Oldřich Pechal, který v tomtéž roce zastřelil při kontrole na hranici, na československé hranici, dva slovenské celníky. Tito lidé reagovali tedy na bezprostřední situaci, protože je nepochybné, kdyby tedy nezastřelili oni je, tak by byli buď to zastřelení nebo předání gestapu. Já se ptám v této souvislosti, bylo možné proti komunistickému režimu, a nechci opakovat to, co jsem řekl o něm jako charakterizoval. Berme to jako váš názor, protože vy tady nejste o toho, abyste se ptal dnešní a den. Ale snad mohu vznést tuto analogii. Bylo možno tedy vést proti komunistickému režimu odboj stejným způsobem jako proti nacistickému? Já na to neodpovídám. Ať si každý tuto otázku srovná sám se sebou. Dovolíte, pane Mašíne, pokud nás slyšíte, nepřemýšlel jste někdy o tom, že jste vlastně tomu komunistickému režimu dával argumenty pro to,
aby zostřoval represi? No, argumenty, dávat komunistickému režimu argumenty, aby zostřoval represi, to nebylo zapotřebí. Oni si je našli. Například mluvím o případu v Babicích, kde, když nebyly žádné přijatelné argumenty, poslali svého agenta, který zastřelil vlastní lidi, přišel služebníky komunistické strany a potom na to konto bylo pověšeno několik úplně nevinných lidí. Teďka, když jste slyšeli tady doktora Hulíka, jak o tom promluvil, tak já myslím, že tento typ lidí by byli, měli být dneska v republice na vedoucích místech. S patřičnými vědomostmi technickými v oboru práv a také s morálními kvalitami, které jsou k tomu zapotřebí. Já bych navrhl, aby v příštích volbách pan doktor Hulík byl zvolen prezidentem. Pane Mašíne, chci se vás zeptat. Došlo také k zavraždění tří cizích státních příslušníků na cizím území. Na rozdíl od naší země, která jaksi přijala zákon o protiprávnosti komunistického režimu a hovoří o odboji legitimním, spravedlivém, tak jak o tom Milan Hulík hovořil, tak v Německu pouze přijali zákon, který nepromlčuje činy z této doby. Nezdá se vám, že byste mohl být v demokratickém Německu i trestně odpovědný za ty vraždy? To se mi nezdá možné, protože tohle všechno bylo vyřešeno, jak jsem řekl, tehdy, když Spojené státy odmítly nás vydat. A opravdu bych přivítal, když tito pánové, kteří jsou tam v té skupině, když vědí tolik nových faktů o tom, tak by měli požádat Spojené státy znovu o naše vydání. Bylo by velmi zábavné toto pozorovat. My nechceme kritizovat rozhodnutí suverénního státu, jestli někoho vydá nebo nevydá, ale problém je v tom, že jste jednoho z těch příslušníků zastřelili ranou do zad. Tedy vysvětlete mi, jak jste se cítili tímto bezprostředně ohroženi. Jak jsem řekl, tyhle všechny otázky byly tehdy už zodpověděny. Tohle je jenom odvádění pozornosti, které se tam na běžícím pásu děje v České republice, od těch faktů, že tam se věci posuzují pod úhlem komunistických, čistě komunistických zákonů, kde o nějaké demokracii se vůbec ještě nedá mluvit. Pane doktore Hulíku, chcete na to nějak reagovat, protože to byla vysoce právní otázka? Já bych na to reagoval s jedním případem, nevím, jestli jsou o něm kolegové informováni. Ve stejných letech, kdy došlo tedy k akcím Bratří Mašínů, došlo k případu na letišti v Chocni, kde dva chlapci a jedna dívka přepadli strážného, svázali ho a chtěli se zmocnit letadla a uletět na západ. Ten strážný prosil tu dívku, aby mu uvolnila pouta, protože byl velice těsně svázán. A ta dívka mu vyhověla, ta pouta mu uvolnila a on potom se dostal ke zbraní. Zezadu ji zastřelil. Zastřelil zezadu i toho druhého chlapce a toho pilota těžce zranil. Já to uvádím proto, ne na obhajobu Bratří Mašínů, ale abychom věděli, že tehdy, když my to posuzujeme dnes v roce 1905, tady byl velice ostrý 95, velice ostrý třídní boj. Ty zákony třídního boje vyhlásila komunistická strana a tyto, zřejmě, já jsem tedy byl taky malý, ale tyto zákony třídního boje přijali zřejmě i Bratři Mašínové. Čili hodnoceno dnes třeba panem doktorem Kříženeckým jako bývalým hlavním vojenským prokurátorem nebo mými kolegy tady právníky, je samozřejmě na to mít možno odlišný názor, ale situace v počátkem 50. let byla úplně jiná a tady v tomto případě šlo skutečně o to, že tedy kdo z koho, kdyby tedy Bratři Mašínové, a teď se na to dívám jako právník, zřejmě neusmrtili ty, které usmrtili, tak jsme tady dneska asi vůbec nediskutovali, protože Bratři Mašínové by byli mezi těmi, kteří byli popraveni,
a tato diskuze se nekonala. Ale tady se ještě nemluví o ničem jiném. Tady se nemluví o dalších třech z této skupiny, o Václavu Švédovi, Zbyňkovi Janatovi a Ctiboru Novákovi, kteří byli popraveni. Pane Šíma, já nechci o tom mluvit, ale jenom jednu věc bych zmínil. Támhle pan kolega, můj oponent, říkal, že tedy proč se nepostaví pan Mašín před soud. Takový soud tady totiž už proběhl. Václav Švéda byl rehabilitován usnesením krajského soudu v roce 1990. Byl zproštěn obžaloby z trestného činu velezrady a špionáže a byl odsouzen znovu k trestu odnětí svobody 15 let pro trestné činy pokusu vraždy, loupeže a rozkrádání. Kdyby Václav Švéda nebyl popraven, tak by si dneska těch 15 let musel odsedět. Čili judikováno, prejudikováno tady už bylo a je zřejmé, jak by tedy musel dopadnout soud s bratry Mašín. Já jenom chci upozornit, že se blíží závěr, ale jen, takže poprosím o stručnost. Jenom poznámku, prosím vás pěkně. Hovoříte o nedemokratickém režimu a tak dál. Já bych z literatury před druhou světovou válkou Lepšík vylučuje nutnou obranu mimo jiné proti úkonu provedenému za závazný rozkaz představeného. Rovněž tak judikatura všech, jak si tehdy československých soudů, vylučovala nutnou obranu, nepřipouštěla ji, leč by úřední výkon byl trestným činem. Ptám se tedy, když tedy neoznačíme zajisté před druhou světovou válkou režim za nedemokratický, jakým způsobem jste se těmito pravidly řídili? Ptáte se mě? Tak no. Na to chci odpovědět tímto. Tadyhle se docela pohodlně zase odlučuje stávající politická situace a okolnosti, kdy se tyto věci staly, kde tito právníci se snaží použít to samé, ten samý druh argumentace, jaký použila totalitní vláda, když žádala o naše vydání. Čili se snaží postavit tyto naše činy a činnost do světla čistě kriminálního, bez ohledu na to, co se okolo dělo, že toto byl politický boj, že to byla válka, která byla vyhlášena komunisty a v které nakonec přes 100 000 amerických vojáků položilo své životy. A bylo by velmi zajímavé opravdu, kdyby tito pánové tyto svoje názory přednesli americkému národu, co by na tohle to řekl, kde z trosku totality vychází takovýhle nápady. Kulturní národy převzaly ženevské dohody o chování k zajatcům. Domníváte se, že jste jednali v souladu s nimi, když jste omámeného člověka zavraždili a zavraždili jste člověka ranou do zad? My jsme jednali v souladu s komunistickými přijatými pravidly. Jak jsem vysvětlil, prošel jsem kurzem, kde nás učili, jak se tyto věci dělají. A vracíme se zase k tomu typickému použití takzvaných zákonů civilizovaných, kterých komunisté se nikdy neřídili, jenom když to byla jejich, znamenalo výhodu pro ně. Já bych měl jednu větu. Jak by doktor Holík vysvětlil, že německý soud před dvěma roky odsoudil bývalého ministra vnitra NDR Milkeho za vraždu policisty spáchanou v době, kdy kancléřem byl Adolf Hitler? Pane doktore, já bych musel mít ten spis, abych vám na to mohl odpovědět. Já ten spis neznám. Velice podobná situace. Já bych chtěl jenom panu Mašínovi říct jednu věc. Pane Mašíne, prosím vás osobně o to, abyste si nedělal závěry o naší zemi, jenom z vystoupení nás pěti, my nejsme reprezentanti této země. Já za svou osobu vás například ubezpečuji o tom, že jsem hluboce přesvědčen o tom, kdybyste se svým bratrem dnes přijeli do České republiky, nebyli byste uvězněni a odsouzeni. Protože přesto, že já se domnívám a patrně i by tomu závěru dospěl soud, že jste byli vinni, tak určitě by upustil od potrestání s ohledem na uplynulých 40 let, na vaše tehdejší mládí, na skutečnost, že šlo o nelegitimní režim a tak dále. Takže nedělejte si prosím závěr o této zemi, že to je stále stejná země, která by vás dnes při návratu trestala stejně jako minulý režim. Já vás ubezpečuji, že by se to nestalo. Pojďme na slovo, závěrečné slovo panu Mašínovi, protože už se blíží závěr diskuse. Dobře, k tomuto bych řekl, tohle to je velmi typická řeč, těch jsem slyšel strašně hodně, strašně moc, než jsem opustil tu zem,
A zřejmě, pokud se týče tento panel, tyhle lidi, s kterými tady diskutujeme, mezi nimi se nic nezměnilo. My neposuzujeme zemi podle těchto pěti lidí, samozřejmě, a řady dalších, kteří jsou na vrchu dneska, protože my věříme, že v nastávajících volbách toto se změní a tito lidé, kteří zní přesně tak jako pánové v této skupině, ty budou vyhozeni a že lidé jako doktor Hulík se dostanou tam, kam patřejí. Já vám všem děkuji za dnešní diskusi. Já se jdu podívat, jak dopadlo naše telefonní hlasování. Pravdu měl pan doktor Rychetský, protože ten názor diváků je velmi, velmi napjatý a velmi vyrovnaný. Přece jenom ale jste, pane Mašíne, jestli mě slyšíte v Clevelandu, nepřesvědčil 5267 diváků, za to jste ale přesvědčil 4867 diváků, že máte pravdu. Já vám do Clevelandu moc děkuji za účast dnešní diskusi. Samozřejmě děkuji i všem, kteří se jí zúčastnili, vám divákům. Naschranou příští týden, tentokrát už ale ve středu, okolo 9:30. Naschranou. Dobrou noc.